Vítejte u videoprohlídky rodinného domu s velkým potenciálem v lukrativní části centra Břeclavi na ulici Fintajzlově. Dům, který nyní prochází rekonstrukcí, je dispozičně navržen jako dvojgenerační, s vlastními vstupy a dispozicemi 3+1 s možností rozšíření obytné plochy v prostorách půdy o dalších 80 metrů čtverečních a také 2+KK. Dům má novou střechu, plastová okna s trojskly, novou fasádu a rozmístěné elektrorozvody. Dokončovací práce jsou již na nové majiteli. Pokud by vám dispozice nevyhovovala, dá se dům jednoduše upravit a využít ho pro bydlení jedné rodiny. Užitnou plochu navyšuje také sklep v celé ploše domu, samostatně stojící garáž a zděná přístavba ve dvoře. Celková plocha pozemku dosahuje 886 metrů čtverečních. Kromě prostoru, který nabízí jak samotný dům, tak zahrada, uvítáte také klidnou lokalitu s veškerou občanskou vybaveností v bezprostřední blízkosti. Přijďte se podívat.